Dobré odpoledne vám všem. Děkuji za krátké představení. Já se ještě pokusím dopředstavit, protože když se začne hovořit o lidech z bank, vyhýbám se slovu bankéři, které v češtině nemá tak úplně výborný zvuk, tak si většinou mnozí myslí, že ti lidé jsou především ekonomové. Původním vzděláním nejsem ekonom, jsem absolventem ČVUT na elektrotechnické fakultě, ale celý život vlastně se pohybuji v oblasti bankovnictví, jak už tady zaznělo. Velmi dlouho jsem pracoval v centrální bance právě v oblasti rozvoje platebního styku a peněžního oběhu. A tady se objevují nějaké pozice, které jsem zastával, a od loňského roku pracuji v České bankovní asociaci. Nevím, jestli vy máte představu, co je úkolem České bankovní asociace nebo čím se zabývá, že je to asociace komerčních bank, které si platí její činnost, a tato asociace vlastně sdružuje odborníky z komerčních bank na nejrůznější oblasti v určitých pracovních skupinách, kde se snaží koordinovat jejich pohled na věc a zastupovat následně jejich zájmy vůči státním institucím, vůči regulátorovi, tedy České národní bance nebo ministerstvu financí, a snaží se koordinovat určité činnosti, které ty banky dělají vlastně podobně, nebo dokonce by je měly zájem dělat úplně stejně. Dost se tady budu zmiňovat o různých oblastech informačních technologií. A určitě víte, že v poslední době spadla vám určitá informační technologie, bacha. Že rozvoj této oblasti je více než bouřlivý a že záležitosti týkající se digitalizace, kybernetizace a další slovo, které je v této souvislosti důležité v oblasti bezpečnosti, vlastně jsou činností každé banky, a právě ta oblast bezpečnosti je ta, která banky velmi zajímá, protože zejména v posledních roce, dvou, docházelo a dochází opakovaně k různým snahám o napadení systému bank. A je to zajímavé, do loňského roku, někdy do poloviny loňského roku, ta situace byla taková, že když nějaký hacker banku napadl kteroukoliv z bank, ať už malou či velkou, tak ta banka to tutlala v obavě, aby se to klienti nedozvěděli, protože měla obavu o to, že by ti klienti šli k jiné bance, která to taky tutlá, že ji někdo napad. To napadání, řekněme v září, říjnu loňského roku, bylo tak masivní, že se vlastně týkalo všech bank v této republice. A to přimělo banky k tomu, aby nějakým způsobem začaly spolupracovat a hlavně vyměňovat si informace v tom smyslu, bacha, nás dneska se snaží takovým a onakým způsobem napadnout. Podívejte se, jestli někdo nenapadá vás. A řekněme, je na to také nějaký společný projekt těch bank, které se snaží o to, aby nám, protože i já jsem klientem bank, zpříjemnili nebo zjednodušili to, co nám dávají k dispozici, a na druhé straně, aby to, co nám elektronicky dávají k dispozici, bylo bezpečné a přitom uživatelsky příjemné, použijeme tenhle ten pojem. Celou dobu se budu snažit mluvit o platebním styku a peněžním oběhu. Zmíním nějaké základní pojmy, protože nevím, co si kdo představíte pod tím pojmem, když se řekne. Zmíním nějakou legislativu, protože si myslím, že každý by měl mít nějaké ponětí, jaká má práva a jaké má povinnosti, a ono to z toho vyplývá. A zmíním se i o nějakém vývoji v posledních letech. Už jsem se o něčem právě zmínil. Takže zeptám se, kdo nemáte účet v bance.
A jsem, jo, tam. Co vás k tomu vede? Aha. Čili fungujete na hotových penězích. Aha, to je zajímavé. Víte, jaká je největší, nebo že jsou určité výhody, já by, on je podezřelý svým způsobem, jo? Protože víte, jaké jsou výhody hotových peněz proti bezhotovostním penězům? Naprosto správně. Anonymita. Takže nevíme, co kolega s těmi penězi provádí. Nevíme, jestli nějaké má, to je druhá záležitost. To je jedna výhoda. Druhá. Ovšem ten přehled si musí vést sám. Nemá ho o něm stát například. Z hlediska státu to, že nemá přehled o způsobu použití peněz a placení, protože ti, kterým platí, by měli třeba odvést nějakou daň, tak z hlediska státu to samozřejmě klad není. Ne, já mluvím o té hotovosti, jaká je její veliká výhoda. První. Tak, ale ta veliká výhoda hotovosti je v tom, že ji opravdu každý důvěřuje a přijme. Vemte, že existuje zejména v menších, už neřeknu městečka, spíše vesnicích, mnoho obchodů, kde prostě tou kartou, i když jich máte v kapse několik, nezaplatíte, protože holt ji neumějí přijmout, natož pak nějakou platbu mobilním telefonem. Čili jsou to dvě záležitosti zásadní, to je univerzálnost toho použití a anonymita toho, jakým způsobem a komu jsem co zaplatil. Ta druhá otázka je velmi složitá. Máte představu, co se děje, když pomocí svého počítače zadáte příkaz bance? Co se s takovou transakcí děje? Já tady položil jsem řečnickou otázku, na kterou si chci sám odpovědět během své přednášky, protože ono těch aktivit je velmi mnoho, ale na druhou stranu bychom si jich měli být vědomi, protože řekněme něco, co se v poslední době začal používat výraz finanční gramotnost, tak do této patří, abychom byli schopni rozpoznat, co určitým krokem následně na sebe bereme jako závazek a co na druhou stranu nám různé systémy a různé služby poskytují a umožňují. Jak už jsem říkal, nebo tady jsme naznačili, kolega si musí vést své záznamy o tom, co komu jak zaplatil sám. V okamžiku, kdy máte účet v bance a máte přehled, co kam odešlo, máte na to dokonce potvrzení, tak je to zase jiný případ. Já jsem tady napsal několik pojmů, o kterých budu pak dlouze hovořit. Doufám, že ne tak dlouho, ale abychom si rozuměli, že když říkám položka či transakce, míním tím tu situaci, kdy zadáváte bance příkaz, aby za vás z vašeho účtu, vaším jménem, něco zaplatila. Můžete zrovna tak informovat banku, že jste někomu povolili, aby inkasoval, aby debetoval, aby sebral prostředky z vašeho účtu. Tady se dotknu něčeho, o čem budu mluvit na konci tohoto slajdu. Je zajímavé, že přístup, na který jsme zvyklí my, není tak úplně v oblasti inkasování, není tak úplně běžný v mnoha státech Evropy, hned u našich sousedů, německy mluvících, jak u Němců, tak Rakušanů, je situace trošku jiná. Pro nás na začátku, když jsme o tom začali diskutovat, téměř nepochopitelná, hned vysvětlím proč. Vy víte všichni, předpokládám, že když chcete povolit někomu inkasovat váš účet, musíte informovat svoji banku.
a jemu říct ano, dovolil jsem to své bance. Situace v Německu je obrácená. Tam například, když někdo, kdo vám poskytuje telekomunikační služby nebo poskytuje elektřinu, a vy ho oprávníte, aby inkasoval váš účet, tak on, tedy ten provider, ten poskytovatel té služby, informuje svoji banku dotyčný klient, který má účet v jiné bance, nedovolil, aby ho inkasoval. A to stačí. Vaše banka o tom nemá ponětí a nemá jak to zkontrolovat. Když jsme s kolegy dávno tomu diskutovali, že to je takové podivné, proč to tak dělají, že přeci ten účet může někdo inkasovat neoprávněně, tak říkali, no ale to se nesmí, to je protiprávní. Říkali, no ale víte, u nás nevíme, tohle asi neprosadíme. Takže momentálně v rámci toho projektu, který v zápětí zmíním, SEPA, Single Europe Payments Area, skutečně takovýto mandát daný bance, která vlastně je tím beneficientem, který dostane ty peníze, tak je standardizován pro platby v eurech. Náš debetní mandát, tedy ten dávaný bance, která debetuje účet klienta, tak je braný jako nějaká speciální služba. Nicméně pracuje se na tom, aby se ten mandát stal elektronickým mandátem a mohli ho sdílet obě dvě ty banky, což je ta nejlepší situace. Ale dobře, platební nástroje, platební instrumenty je další pojem, který se v oblasti bezhotovostního placení objevuje. Musím vysvětlovat rozdíl mezi debetní a kreditní kartou. Jste si všichni vědomi tohoto rozdílu? Já doufám, že jo. Kolega tam nahoře také ví? Výborně. Použili jste někdy směnku? Pozor na věc. To je nástroj, který existuje, který některé banky vyžadují například, ale tak ve vašem věku ještě to třeba nehrozí v okamžiku, kdy si berete nějakou hypotéku a ještě se nezapsalo do katastru, že daná stavba by měla být brána do zástavy a tak. Je to nástroj, který podobně jako šek v této zemi příliš často používá není. Také zákonodárství to zaznamenalo tím způsobem, že poslední úprava, zákonná úprava pochází z 50. let minulého století. Od té doby se na věci nic nezměnilo. Já si tedy pokus o zavedení nějakých šeků pamatuji. Byl velmi krátký, udělala to Česká spořitelna na přelomu 80. a 90. let, ale se zavedením možnosti placení kartami v zápětí zmizel. Takže šeky je něco, co se v této zemi neuchytilo. A musím říct, že v těch zemích, kde se to uchytilo, tak nám to těžce závidějí, že se nám díky, řekněme, politickým a ekonomickým systémům této země podařilo tuto fázi přeskočit, protože si dovedete jistě představit, že cirkulace papíru a šek není nic jiného než kus papíru popsaného, tak není záležitostí jednoduchou, zvlášť když v některých zemích platí, že ten šek se fyzicky musí dobabrat do té pobočky, která ho vydala, která vám vede ten účet. Takže například ve Spojených státech denně křižují nebe tisíce letů, které obsahují ne cestující, ale bedny s šekama. V Francii každý obyvatel použije za rok zhruba 200 šeků. Jsou z toho dodnes jurodiví. Zase zajímavost. Víte proč? Protože to je zákon z roku 1802, z napoleonské doby, obchodní zákoník, který říká, že když banka otevře klientovi účet, tak mu bezplatně vydá šekovou knížku. A protože žádná politická síla neměla sílu na to, aby ten zákoník změnila, protože je to bráno jako veliká změna, zásah do
obchodního nebo občanského zákoníku, o tom bychom mohli tady také chvíli vyprávět. Zkušenost právníků z letošního roku je tristní v některých oblastech. Tak to platí dodnes. Zúčtování. O tom budu mluvit poměrně dost, protože to je to, o čem jsem chtěl před chvílí se zmínit. Jestli víte, co se děje s vašimi transakcemi, když je předáte nějakou formou, ať už elektronicky, a takových je 95 a víc procent, anebo na papíře, kterých je zbývající procento, že dochází také k mezibankovnímu zúčtování. Přeshraniční platba je druhý nebo další pojem. Víte, jaký je rozdíl mezi mezinárodní a přeshraniční platbou? No, může být, ano, máte pravdu. No ne, protože to je terminus technicus. Přeshraniční platba je platba v rámci Evropské unie. Tedy mezinárodní platba je prostě od nás unie kamkoliv do zbylého světa. A protože ty přeshraniční platby se snaží, zejména ty, které jsou denominovány v eurech, tak se snaží Evropská komise zcela unifikovat, tak proto tento zvláštní pojem přeshraniční platba, v angličtině je to cross-border payment, tak jenom, že to má zvláštní pojem. Zmínil jsem se o tom projektu SEPA, Single European Payments Area. Ten je trochu zvláštní v tom smyslu, že ta snaha Evropské komise o unifikaci služeb v oblasti bankovnictví byla zřejmá už před 10-15 lety a bohužel to tak jako vypadalo jako v různých oblastech, že ti odborníci, kteří sedí v Evropské komisi, někteří z nich možná mají ten účet a mají tu platební kartu, tak se snažili napsat, jak to ty banky mají dělat, akorát, že o tom, co se opravdu děje, moc ponětí neměli. I komerční banky evropské řekly, my se pokusíme o samoregulaci, vytvořili Evropskou platební radu, European Payments Council, združili v ní nejrůznější bankovní asociace ze všech členských zemí, čili i těch neeurových, takže i Česká bankovní asociace, v tom EPC, European Payments Council, má zastoupení, a popsali určité standardy, jak by mělo fungovat, když někdo zadá v Evropě platbu úhradu v eurech. Udělali proto nějaké knihy pravidel, rulebooks, a popsali nějaké standardy, jak se má postupovat. Narazilo to na jednu věc, že ten největší rozdíl byl v tom, když třeba někdo z Finska chtěl zaplatit do Francie. Vždyť je to platba jako platba domácí, když jde o eura, máme jeden evropský prostor, jak je to možný v dnešní době. A provedla takovou zkoušku, která pro mě z hlediska mých zkušeností byla naprosto neuvěřitelná a tristní. Poslali z různých zemí do různých zemí nějakou stovku položek a udělali statistiku, kolik to stálo a jak dlouho to trvalo. Stálo to od 5 do 50 eur a 18, to číslo si pamatuju, těch transakcí se ztratilo. Já si nedovedu představit, že by skutečně v této republice, kde všechno je elektronicky a budu o tom mluvit, by se ztratil jediný halíř při takovýchto mezibankovních transakcích. Protože všechny ty systémy, jakmile jedna položka by někde chyběla, tak zastavují, řvou a nutí lidi, aby to šli řešit. Takže došlo tady k tomu, že Evropská komise řekla, že to je všechno pěkné, jak ty banky se dohodly, jak sice sjednotili ty platby, které by šly z toho Finska do té Francie, protože to oni se dohodli. Těch plateb je ale v rámci Evropy 2%. Když 100% jsou všechny mezibankovní platby, tak 2 chodí mezistátně, tedy přeshraničně, jak jsem tady před chvílí uvedl ten pojem. Takže během té první éry, etapy, prvních 2-3 let, se podařilo sjednotit tyto transakce, ale komise šla dál
a řekla, že vlastně všechny transakce, které chodí po Evropě v eurech, tak i ty domácí musí splňovat i tyto standardy. Pro mnohé banky v Evropě a jednoho krásného dne, ale pořád je ošklivo, až my budeme zavádět euro, tak se nás to bude týkat také, prostě musí splňovat tyto standardy, musí splňovat formáty, náležitosti, termíny a já nevím, co všechno. Této republiky se to mimochodem týká také a bank, ale jen tehdy, když jsou ty úhrady realizovány v eurech, čili když vy máte účet i v korunách, ale platíte v eurech, můžete se podívat, že všechny vaše banky, nebo většina, netroufnu si říct, že všechny, většina bank poskytuje takzvané SEPA úhrady a je to za menší peníze, kdyby byla správná poznámka, jak je to drahé nebo není. A je to nějakým způsobem standardizované a existují velmi jednoduché cesty, jak tu transakci dostat na daný účet v zahraničí. Zmiňoval jsem se o legislativě a o Evropské komisi a legislativě. Já vám nebudu tady vykládat, co všechno je nějakým způsobem koordinováno a regulováno, ale z toho, co jsem tady jenom zmínil jako nadpisy. Mimochodem se koukněte, jak jsou staré. Všechny jsou poměrně nové, když to srovnáme s mnohými jinými oblastmi. Ta nejstarší direktiva tady je z roku 1998, přičemž Evropská komise se samozřejmě snaží od počátku své existence o úpravu mnohých oblastí, včetně, já nevím, zakroucení okurek a dílky banánů, ale tady prostě jsou některé věci, kde musí existovat právní jistota a ukázalo se, že ne ve všech zemích ta právní jistota je stejná a tam, kde se narazilo na určité problémy, že je nutné je koordinovat a těm problémům zamezit. Když vezmu tu nejstarší záležitost, settlement finality, neodvolatelnost účtování nebo zúčtování, se to překládá. Zmíním to jenom jako jednu z oblastí, která je zajímavá. České právo s tímto nikdy problém nemělo, ale jak se vyvíjí elektronizace a digitalizace bankovnictví, se vlastně přišlo na to, že legislativa mnohých zemí zatím pokulhává. Mnoho dnešních systémů samozřejmě pracuje v reálném čase a v zápětí budu vysvětlovat, jak ty systémy využívají to, že jeden zaplatí druhému a ty peníze jsou okamžitě používány pro krytí nějakých dalších transakcí, což existovalo v Evropě už před 20 lety. Nicméně, v některých zemích zákonodárství říkalo, že když ve 2 odpoledne daná banka, která vám poskytovala do té chvíle nějaké služby, se ocitla v bankrotu a soudce něco takového vyhlásil, tak veškeré činnosti, které ten den ta banka provedla, že se ruší. Čili že se vrací ten stav všech jejich účtů, závazků, pohledávek do stavu, který byl 00 nebo 24 hodin večer minulého dne. To má trochu zásadní problém, protože před chvílí jsem říkal, že ty prostředky, které jménem klientů té banky ta banka například hradila, tak najednou neplatily, ale ty prostředky se používaly dál. Čili jako systémové riziko se to mohlo šířit jako problém do mnoha a mnoha dalších institucí, které tím mohly být postiženy. A skutečně se to tady mimochodem v roce 1997 stalo v Německu. A proto vznikla tato direktiva. Je zajímavé, že existuje několik směrnic, direktiv, nařízení, kde se v evropské legislativě objevuje slovo credit institution, nikde se neobjevuje slovo banka. Zase to má nějaký historický a kompromisní důvod, protože v mnoha zemích existují instituce, které v názvu slovo banka nemají a přesto bankovní služby poskytují. Takže tím se
by řešili takové záležitosti, aby jsme mluvili o stavebních spořitelnách, abychom mluvili o, tady se říká kampličky, ale jsou to spořitelně úvěrová družstva, tomu říká zákon, tak aby to postihovalo celou tuto oblast, tak existuje pojem credit institutions a tak. Přeskočím tuto záležitost, dostanu se k české legislativě a také o ní dlouze nebudu hovořit, jen se zmíním o několika drobnostech, ale toto jsou skutečně základní právní normy, které o platebním styku hovoří. Že existuje speciální zákon o platebním styku, jste doufám zaslechli, minimálně byste měli vědět, jak dlouho, a měli byste to na bankách přímo vynucovat, a kdyby tomu tak nebylo, tak si stěžovat, jak dlouho může trvat převod z jedné banky do druhé nebo z jednoho účtu v rámci jedné banky na jiný účet v téže bance. Víte to? Nevíte. Mnozí vám budou tvrdit, že to může trvat týden. To je naprostá blbost. Tento zákon, paragrafu 109 a dalších, říká, že v rámci jedné banky, to je ten samý den, neexistuje na to výjimka. Takhle, samozřejmě, pozor. Podmínka je, že ten, kdo platí a dal ten příkaz, tak na tom účtu má peníze a má to dneska splatnost, že teda dneska dal příkaz ráno. Ta banka může říct, že přijímá ty příkazy například do jedné hodiny a odpoledne už přes mezibankovní není schopná technicky zajistit. To si může stanovit. Ale normálně dáte-li ráno příkaz dané bance, máte na tom účtu prostředky a ten druhý účet je v té samé bance, ten druhý člověk to musí mít ten samý den na svém účtu k dispozici. Jde-li o mezibankovní platební styk, tedy že ten váš protipartner má účet v jiné bance, vaše banka musí dát nejpozději následující pracovní den takový příkaz k dispozici té druhé bance. V zápětí vám předvedu, kam to dá a jak to dá. A ta druhá banka neprodleně poté, říká zákon, neprodleně, takže tady mluvíme o minutách či maximálně hodinách, ale nikoli v dnech, je povinna vám to připsat na váš účet v té druhé bance. Takže skutečně následující den nejhůř. Zase samozřejmě může ta banka plátce, tedy ten, kdo iniciuje tu platbu, si stanovit nějaké hodiny do kdy, protože existuje nějaký mezibankovní systém, dostaneme se k němu v zápětí, který má nějaké provozní hodiny a tu banku to posléze také stojí nějaké prostředky, že do toho nějaké transakce posílá. Ale tento zákon taková pravidla má. Má taková pravidla mimochodem i pro ty přeshraniční transakce, protože je tam nějaká evropská unifikace. Má další a další drobnosti a niance, které z hlediska běžného klienta asi nejsou úplně důležité, ale v případě těchto, které se vás týkají, hovoří i o inkasech a podobně, tak tam se objevuje. Občanský zákoník, který platí od 1. ledna, už jsem se o něm zmiňoval, tak převzal mnohé úpravy, které se dříve objevovaly v obchodním zákoníku, který přestal v tom znění, jak existoval, platit na konci minulého roku. I občanský zákoník totiž stanovuje ty základní parametry, například jak má vypadat smlouva, protože upravuje nejrůznější smluvní typy. Čili jak má vypadat smlouva, jak má vypadat právě váš vztah, co si banka může dovolit, co si nemůže dovolit, kdy to může měnit, kdy to nemůže měnit. Zákon o platebním styku říká také, když chcete provést nějakou transakci, ať jste klientem nebo nejste, ať už i nejste klientem, jaké před informace je vám banka bezplatně povinna podat a takovýhle záležitosti. Takže chcete-li se pustit do nějakého zvláštního typu spolupráce s bankou, doporučuji do zákona 284 z roku 2009 nahlédnout. Má ho třeba Česká národní banka na svých webových stránkách. Zákon o bankách také mluví o určitých záležitostech, stejně jako zákon o České národní bance, protože právě
Česká národní banka zajišťuje určité služby mezi bankovním platebním styku a provozuje systém mezibankovního platebního styku s neodvolatelností zúčtování, což jsem zmiňoval předtím, že je jedna z podmínek, aby požíval ten systém nějakých pravidel. A na to všechno navazuje celá řada vyhlášek. Zmíním například to, že v této republice je nějaký, a je to běžné také v mnoha jiných zemích, nějaký standard čísla účtu. Že základní číslo účtu je nějakých 10 číslic. V některých bankách je to rovnou 16 číslic, protože ten zbytek byl brán dříve jako určité předčíslí, které specifikovalo typ toho účtu. Někteří si to, a nebylo to pevně uzákoně, takže někteří si to, komerční banka konkrétně si to vyložila jinak. Je to trochu škoda, protože před mnoha lety z toho čísla účtu se dalo vyčíst, kde ten účet máte, že to je nějaký typ účtu, že je v nějaké pobočce, ale toto se nějakým způsobem rozvolnilo. Nicméně ta vyhláška stanoví, a to vlastně vy jako uživatel nevidíte, protože vám, když si otevřete účet v bance, banka vám prostě přidělí nějaké číslo účtu. Ale to číslo účtu splňuje určitá pravidla, matematická pravidla. To číslo účtu je zabezpečeno dvěma kontrolkami, takže každý systém každé banky, když natypujete nějaké číslo a myslíte si, že je to číslo účtu, tak ho zkontroluje, jestli teoreticky může existovat. I v té druhé bance, kdy ta banka neví, kam ty peníze posíláte, ale je to v české bance, tak ten účet v té druhé bance musí splňovat určité parametry, aby reálně nebo alespoň teoreticky mohlo existovat. To nějaký pravidla hry mocniny 2, modulo 11. Nebudu zacházet do těchto podrobností, ale skutečně je to algoritmizováno a leta takto používáno. Zmínil jsem už některé věci, které se staly po druhé světové válce, kdy vlastně v rámci druhé světové války skutečně došlo k prvnímu rozvoji nějaké elektroniky, výpočetní techniky, že na konci světové války existovaly na světě v podstatě dva počítače, takže když to vezmete těch pár let, které od té doby uplynuly, tak ten rozvoj byl velmi bouřlivý. Tady mnoho počítačů nebylo. Zmínil jsem na začátku, že má kariéra začala před 30 lety ve Státní bance Československé, která jako jedna z mála institucí v Československu provozovala počítačovou síť. Pak už to mělo jenom vnitro, nikdo jiný. Skutečně Státní banka měla v Čechách 80 poboček, které byly skutečně propojeny a byly schopny si dennodenně předávat data. Ona to také byla v té době v podstatě jediná banka, protože tady existovala spořitelna, která vedla vkladní knížky, ale z té vkladní knížky se nedalo bezhotovostně něco zaplatit. Existovala tady živnostenská banka, která už také zanikla, je z ní dneska Unicredit, ale ta vedla nějaké zvláštní účty a pro běžné smrtelníky určitě ne. Že to bylo pro ty, kteří třeba pracovali v zahraničí, přijeli zpátky a měli nějaké devizové prostředky a museli je ze zákona prodat státu. A takovýhle záležitosti. Existovala i investiční banka, ale ta dělala investice jenom do státní infrastruktury. Takže říkám, ta situace byla velmi zvláštní. A jediná banka státní byla zároveň komerční bankou pro veškeré podniky v tomto státě a ta provozovala takovouhle síť. Ale byla to naprostá výjimka. A co se vyvinulo v té západní Evropě, zcela překračovalo to, co bylo tady. Pravda, rozvinuly se tam některé formy placení, které se nám podařilo, už jsem to zmínil, se nám podařilo přeskočit, například placení šeky. Ale rozvinulo se tam také komunikace mezi těmi jednotlivými bankami prostřednictvím počítačů.
byť na začátku velmi jednoduchá, jaksi výměna nějakých sald, nějakých zúčtování na konci dne a podobně. Ale to tady neexistovalo, protože všechny ty banky, o kterých jsem teď tady mluvil, ještě existovala slovenská štátna, musím poznamenat Sloven, protože byla česká státní spořitelna a slovenská štátná sporitelňa, tak jednou za den v státní bance československé poslali saldo svých vzájemných vztahů s těmi dalšími pěti. A to byla veškerá kontrola toho, co oni provádějí, nebo co mají na papíře napsáno, že dělali. A v okamžiku, kdy tedy tady došlo k určitým politickým a ekonomickým změnám, míním tím listopad 89 a začátek roku 90, tak vznikl také nový zákon o bankách a vznikla možnost, že tady vzniknou komerční banky. A bylo nutné vlastně vyřešit, jak ty komerční banky budou fungovat mezi sebou. Jak vzájemně budou obchodovat a jak vzájemně si budou posílat ty transakce, protože bylo zřejmé, že to nutné bude. A výsledkem toho byl tedy počátkem 90. let systém mezibankovního platebního styku, který se dnes jmenuje CERTIS, ta skladka je z nějakého anglického, nebudu s tím obtěžovat, který vyvinula dodnes vlastní a dodnes provozuje Česká národní banka. Tady se možná trošku zastavím, protože jsem se ptal, jestli máte představu o tom, co se děje s vaší transakcí, když vy tu transakci dáte a její příjemce je v jiné bance. Ten přístup v těch různých zemích je také různý a když jsme na začátku těch 90. let o tom diskutovali, tak jsme se i byli podívat, jak to kde dělají. A tady zmíním dva pojmy, ten netting a cross. V češtině by se tomu řeklo tedy vzájemné započtení položek zúčtování sald a to gross by bylo ono zúčtování položka po položce. A teď jenom, abyste si zatím něco představili. Vezmu-li příklad, že tady si dovolím dvě dámy, že já vám dlužím stovku, vy dlužíte tady kolegyni stovku a ona dluží stovku mě, tak když budeme hovořit o tom nettingu a všichni pošleme ty své položky do toho systému, tak on se koukne, najde ten řetězec, že jsou tady tři lidi, co si vzájemně dluží stejnou částku a řekne fajn, to je zaplacený. Není potřeba nic převádět. Kdybyste vy mě náhodou dlužila 101, tak ten systém řekne, jo, tam je řetězec, je tam dvakrát 101, mladá dáma panu Hládkovi převede korunu. A to saldo je jediná transakce, která je nutná a vy musíte mít na tom účtu tu korunu v tu chvíli, aby se to převedlo mně. V případě, že mluvíme o zúčtování položky po položce a systém zjistí, že tam všichni tři posíláme stovku, tak řekne, jo, jeden z nich aspoň musí tu stovku mít. Takže když já začnu platit a kolegyně by neměly nic na účtu, tak ode mě se převede v prvém kroku 100. Tady kolegyně v první řadě, následně ona neměla do té doby ani vindru, se to převede kolegyně v druhé řadě a následně se to převede mně. Výsledek je ten samý jako na začátku, jo, ale je to bezpečnější. V jednom jediném případě. Jak jsem před chvílí hovořil o tom, že když náhodou se stane, že tam tedy je ta situace, že si nedlužíme takhle úplně přesnou částku a zjistí se, že když se má zúčtovat to výsledné saldo, že vlastně ten, kdo ho má zaplatit, na to nemá, tak ten systém neudělá nic jiného, než se zastaví a řekne, halt, tohodle toho jednoho z toho řetězce musíme vypustit. On dneska nemá, nebo v tuto chvíli nemá, musíme to přepočítat. A v tu chvíli začne počítat, že on ten řetězec nejsou jenom tři, ono jich je plno, začne přepočítávat a zjistí, že by měli jiné subjekty zaplatit jinou částku jiným zapojeným do toho řetězce. Tam se zjistí, že ale druhý subjekt v tu chvíli nemá. Tak ho taky ten systém vyloučí. A takhle to může jít až do toho, že vlastně v systému nejsou peníze. Říká se tomu systémové riziko, které je bráno jako
jako velmi zásadní, čili takovéto systémy fungují a mohou fungovat, ale všichni ti, kdo v nich participují, podepisují, že vlastně v okamžiku, kdy že přispívají do nějakého garančního fondu a že v okamžiku, kdy se může stát, že někdo z nich chvíli nemá, že si vzájemně půjčí a že to zaplatí z toho garančního fondu, aby ty transakce bylo možné zúčtovat a dokončit. To v tom systému zúčtování položka po položce není třeba, protože když se ukáže, že prostě Hládek v tu chvíli nemá, no tak Hládek nezaplatí a všichni ostatní vyčkávají, co jim kdo jiný zaplatí a systém funguje do toho konce účetního dne a maximálně ty transakce, které nebylo možné pokrýt, je prostě vrátí tomu, kdo je inicioval. Z toho, co jsem tady říkal, teď jsem si otočil, je jasné, že v tom prvním není potřeba tolik peněz na všech těch účtech, které jsou zapojeny. V tom druhém je ta potřeba té volné likvidity, tedy těch peněz, kterým je olejován ten systém, aby běhal, tak je potřeba víc, ale takový systém je bezpečnější. No a protože tady v Československu, pozor, mluvím o Československu, mluvím o roce 90, bylo zřejmé, že vzniká plno bank na zelené louce z ničeho, nemají žádnou minulost. Bylo zřejmé, že to riziko, že někdo nebude mít časem peníze, že je reálné, i zvolil se ten způsob zúčtování položka po položce a ukázalo se, že je to správně, protože v roce 95 už v České republice existovalo 65 bank a o 3 roky později bylo o 20 míň. V té době skutečně zkrachovalo X bank a mohu vás ujistit, že toto byl systém, ten systém Certis, kde v mnoha případech to bylo první místo, kde bylo vidět, že se s tou bankou něco děje. Protože ty banky jednotlivé posílají v průběhu dne transakce svých klientů a své transakce na peněžní trhy. A když daná banka běžně posílá 50 tisíc transakcí, byť je malá, 50 tisíc transakcí a najednou jich jenom 500, tak je to nějaký divný. A když se ukáže, že žádná z nich není ta mezibankovní, protože ji žádná banka nechce půjčit, tak je to také svým způsobem podezřelé. A dodnes si pamatuju, jak jedna banka do novin dávala, jak Česká národní banka ji zadržuje placení a ona je v tom nevině, akorát, že ta banka svůj zůstatek na tom účtu mezibankovního platebního styku měla 3 koruny 66. Takže dost dobře nemohla nic platit, ale nic. Systém pracuje do dnešní doby, když to vezmu na začátku, skutečně, protože bylo potřeba ho rozjet velmi rychle, tak ty banky dvakrát za den nosily nějaké pásky magnetické, pásky, oni byly širší. Pásky posléze nosily nějaký diskety, protože nebyli tak rychle schopní vybudovat tu síť. Až do dnešního stavu, kdy ano, je možné, aby banka, když jí vypadne možnost komunikace, protože naprostá většina z nich je propojena optikou, je propojena záložním způsobem, je propojena přes internet, já nevím co, na centrální banku, tak je možné přinést ta data fyzicky, i to ještě existuje, ale už si nepamatuju, kolik nějakých 8 let, kdy se to nestalo. Tak systém pracuje plně v reálném čase. Jeho účastníky jsou všechny banky v této republice, některé kampeličky a takzvané třetí strany. Ty třetí strany, to je třeba burza cenných papírů, to je instituce, která má právo iniciovat platbu mezi dvěma přímými účastníky. Protože když na burze udělají dva klienti dvou různých bank nějaký obchod, tak ta burza může říct, klient komerční banky má převést klientu ČSOB 10 milionů. A může iniciovat tu platbu se souhlasem těch bank. Má na to nějaký limit, nějaká pravidla hry. Nebo další, kdo je takovou třetí stranou, jsou karetní
instituce, které mohou říct, mezi klienty těchto bank proběhly takové a onaké transakce, je potřeba dnešního dne srovnat jejich vzájemné pozice a může to iniciovat Visa nebo Mastercard, má na to speciální smlouvu s centrální bankou. Mluvil jsem o tom, že je potřeba, aby takový systém měl nějaký zdroj těch peněz, které pomáhají, aby se v průběhu dne vůbec něco zaplatilo. Možná víte, že u centrální banky všechny komerční banky musí mít takzvané povinné minimální rezervy, které se vypočítávají z objemu vkladu jejich klientů. Čili tyto peníze jsou vlastně uloženy na speciálním technickém účtu a tyto peníze slouží na, už jsem to slovo použil, olejování toho systému. Mimochodem, ono by to nestačilo, protože pak tam se dotknu nějaké statistiky. Ono ty povinné minimální rezervy v současné době, suma sumárum za všechny banky, jsou nějakých 22 miliard korun. Ale ten systém každý den zpracuje 700 miliard korun. A když by tam bylo jenom těch 20, tak by se často zastavoval, takže to není záhodno. Banky si mohou bezplatně u centrální banky půjčit proti zástavě cenných papírů, pokladničních poukázek, krátkodobých cenných papírů, který vydává ministerstvo financí na krytí okamžitého dluhu. S tím, že když ta banka je použije tím technickým způsobem, že si je ráno půjčí a odpoledne je vrátí, tak zaplatí akorát za ten nějaký převod z toho zástavního práva, který v průběhu toho dne funguje. Je to asi 10 korun, jo? Takže, ale klidně si může půjčit miliardu. Takže je to opravdu technická záležitost, takže to je používáno také na zprůchodnění toho systému. Dvě priority, které skutečně může volit ta banka plátce, můžete je volit vy. Banky nabízejí takzvané expresní transakce, s tím, že si to nechají zaplatit. Oni za to platí také víc v tom systému, ale tady musím trochu si na banky postěžovat. Já chápu, že mají určité náklady, nicméně to, co se objevuje nám na výpisech jako za poplatek za mezibankovní platbu, a bohužel s tím nemohu já nic dělat, přestože velmi dobře vím, jak na tom hnusně vydělávají, tak je nekřesťanský peníz proti tomu, co za to platí oni. Velké banky platí v průměru za jednu transakci v tomto systému, pokud to není ta prioritní, ale za běžnou klientskou transakci 4 až 5 haléřů. Od vás si minimálně vybírají 2 koruny. Chápu, že ani 2 koruny jsou mnoho, ale je to nečestné a nesportovní. Co se stane, že přestože banka ví, že má něco platit za své klienty, protože pozor, vy u ní můžete mít peníze, ale ona je nemusí mít u té centrální banky, tak co se stane, když ona už v tu chvíli nemá? Ten systém to zaregistruje a zastaví její transakce a odkládá je do holdky zadržené fronty a vyčkává, jestli té bance někdo jiný něco nezaplatí. A v okamžiku, kdy tam ty peníze naběhnou, tak ten systém zase se rozeběhne. Běží tam asi 14 paralelních procesů, čili průchodnost toho systému je poměrně značná, asi 200 000 transakcí za hodinu, z čehož vyplývá jeho celodenní kapacita, ještě to víc, celodenní kapacita, která je kolem 8 milionů transakcí za jeden den zpracovaných v reálném čase, získávaných online. Musím vás ubezpečit, že když toto říkám někde ve světě, tak mi nevěřej, kromě Švýcarska, kde funguje podobný systém. Když budovali v Evropské centrální bance systém Target, což je principiálně stejný systém, fungující ale na té mezistátní bázi členských zemí, tak mu dávali jako podmínku, že bude umět 500 000 v reálném čase, 500 000 transakcí za den a vývoj toho systému stál 70 milionů eur. Jsem nabízel, že bychom jim prodali licenci jako kopii tady
toho systému a nechtěli. Dodnes nevím proč. Nad tím systémem zase mluvili jsme o digitalizaci a o přístupu a o bezpečnosti. Žádná banka se vlastně nedostane dovnitř do toho systému. Její data končí na nějakém komunikačním rozhraní a ona z toho systému v reálném čase může také dostávat informace, ale ty informace získává z nadstavbového systému, do kterého přes webové rozhraní posílá nějaký dynamický dotaz. Ten systém vyrobí odpověď a zase přes web té bance odpoví. Je to z důvodu čistě bezpečnosti, aby nikdo nemohl proniknout do centra toho systému, který je poměrně značně důležitý pro celé hospodářství téhle země. Zmiňoval jsem to, že banky si mohou stanovit nějaký průběh účetního dne u sebe, nějaké podmínky, protože tenhle systém zavírá své účtování každý den kvůli návazným činnostem ve 4 hodiny odpoledne, čili v podstatě banky do něj mohou vstupovat do nějakých 3:30 odpoledne, a to už jenom, aby rovnali ty své povinné minimální rezervy, protože musí mít nějakou pozici, nějaký průměr v průběhu 30 dnů. Čili to, že si banky omezují možnost zadání klientských plateb nějakou jednou hodinou, a to je dáno nějakým průběhem dne. O poplatcích jsem se zmínil. Ty poplatky jsou progresivní v průběhu toho dne, takže když je to předáno, zasláno tou bankou v noci, v ranních hodinách, tak je to skutečně za ty peníze, co jsem říkal, ale posléze už to je v průběhu toho dne. Už je to 2 koruny, 10 korun, 20 korun až 200 korun v té závěrečné hodině. Z jednoho prostého důvodu, aby ty banky si nesyslily všechna ta svá data na poslední hodinu toho dne, ale aby je něco nutilo ta data tam posílat v průběhu dne a aby v závěru toho daného účetního dne posílali jenom ty položky, které jsou opravdu důležité a rovnají například ty pozice. Prosím. Nefunguje. Ten počítač běží, ale účetní dny jsou pracovní dny. Skutečně on běží. V případě, že tam banka posílá nějaká data, může posílat data, ale ta data jsou zpracována 00:00 daného dne, kdy je první pracovní den poté. Takže skutečně pracuje to jenom. Xkrát byla diskuze, ty počítače by to uměli. Ne, že by to neuměli. Má to ale mnoho konsekvencí. Ty systémy je nutné nějakým způsobem, řekněme, zálohovat, udržovat, co si provádět. A hlavně před chvílí jsem mluvil o tom, že když ty systémy vyšlou nějaké statisíce položek či miliony, tak vzájemně se kontroluje, jestli na konci toho dne to, co jedna banka poslala do druhé banky, ta druhá opravdu obdržela, že to sedí na ten haléř, o kterém jsem mluvil. A tyhle ty aktivity se váží také na to, že ty banky následně musí provést určité aktivity poté. A ty se týkají už nějakých dealingů a dalších lidí, čili nejsou to jenom nějaká výpočetní střediska, ta dnes nejsou vůbec důležitá, ale ti obchodníci těch bank, a ty pracují naprosté většině v jedné směně, a končejí v 5-6 odpoledne. V okamžiku, kdyby vlastně byl nepřetržitý provoz, přičemž těch transakcí není tolik, tak by to bylo velmi nákladné, protože jestli se objevují nějaké transakce v průběhu těch víkendů, jsou to kartové transakce, karetní transakce, a to vám v zápěti povím, že ty tímto systémem jednotlivě nejdou. Ty jdou jako sumární pozice, že když všichni tady by byli klienty komerční banky a vy všichni byste byli obchodníci a byli byste klienty ČSOB, tak veškeré transakce, které by oni u vás provedli, tak se sesumují a jdou jako jedna transakce tímto systémem a komerční banka a ČSOB dostanou ten detail, jaké transakce to byly. Jsou-li naopak jiní klienti ČSOB a obchodníci u komerční banky, tak jde druhá transakce, ty se nenetují, tak jde druhá transakce, která kryje ten protější směr. Ale je tady 45 bank, takže a tohle prochází zhruba dvakrát denně,
Takže z toho vychází nějaká stovka položek a kvůli tomu provozovat tyto drahé systémy by asi nebylo úplně ideální. Prosím. A když je tam potom ten mezinárodní nebo přeshraniční styk v rámci Evropské unie, jak oni to chtějí jako sjednotit, když každý stát má jindy svátky třeba? Správná otázka, je to sjednocené. Je to hrozně, ano, u koho není svátek, centrální banka je v práci. Fakt, že jo. Je stanoven základních, je to asi 6 dnů, jako je první svátek vánoční a nový rok a velikonoční pondělí, asi rychle teď nespomenu, 6 dnů v Evropě, které jsou brány jako banking day. To jsou, že je opravdu volno všude v celé Evropě a zbytek prostě jsou národní svátky, ale v centrálních bankách musí pracovat, protože ten systém Target běží ve všechny ostatní dny. Aby ty jednotlivé, ale ty, které přijímají, ty, jakože ta centrální banka tam co si dělá pro své komerční banky, tak ty komerční banky už na to mohou navázat ten následující pracovní den. Ale ta centrální tam musí být. Tady se snažím tím obrázkem naznačit takovým poměrně zmateným, že uprostřed stojí ten systém Certis, jsou tam banky A, B, X, Y, a snažím se tím tady naznačit to, že když jde položka od pobočky, od klienta, který má účet na pobočce jedné banky, takže to jde do centrály té banky A, ta to dá do toho Certisu, ten to pošle centrále banky B a banka B to pošle na svoji pobočku A. V případě, že probíhá platba mezi dvěma pobočkami jedné banky B, jako BBBC či BB, BD, to je vnitřní záležitosti té banky a do žádného mezibankovního zúčtování to nejde. Čili interní převody v rámci jednoho dne, už jsem to tady zmiňoval podle zákona o platebním styku, musí zajistit ta banka sama mezi pobočkové a mezibankovní, tedy mezi dvěma pobočkami dvou bank musí provést skrz tento systém. Platební karty. Nebudu vám tady, budete to mít někde k dispozici tu přednášku, nebudu vám tady vymenovávat všechny možné historické, já mám rád historii, všechny možné historické mezníky, ale skutečně nějakým způsobem bezhotovostně, nejdřív to byl nějaký náznak věrnostních karet a bezhotovostních převodů, tak skutečně vzniknul v Americe v polovičce 19. století. A během té doby byly nejrůznější možnosti, jak kouskem papíru či plechu, že první byly papírový, posledně to byly plíšky tenký, jak prokázat, že jsem nějakým klientem a že mám určité právo nějak platit a že to za mě někdo garantuje. Jenomže ten problém byl ten, že jak jsem teď zmínil, plech, papír, ono to nějakým způsobem zabezpečit, nebylo vůbec nic jednoduchého. Takže věřte tomu, nevěřte, dlouhá léta se jevilo, že platební karty jsou slepou uličkou a že se to nikdy nerozvine. Dokonce v Americe díky platebním kartám, nějakým typům v minulosti, ne těmto, potom už vyvinutým, ale skutečně v těch 50., 40., 50. letech zkrachovalo. Protože tam byly nějaké podvody, ať už těch klientů, nebo někdo, kdo naopak nebyl klientem a tu kartu si vyrobil a podobně. Je zajímavé, že skutečně mezníkem bylo tedy o 100 let později, co se nějaký náznak, tak ten Diners Club, byl takovým mezníkem, že vznikly karty, které bylo možné používat v řetězcích restaurací a hotelů. To bylo první. Je zajímavé, že z těch bývalých socialistických zemí v roce 65 jsme byli první zemí, která to začala v některých mezinárodních hotelích, ono zase těch mezinárodních tady tolik nebylo, tak je začala přijímat, akceptovat a používat. A skutečně až teprve v 60. letech vznikly různým slučováním, přebíráním a to společnosti Mastercard a Visa.
V 70. letech pak došlo konečně k nějakému rozvoji elektronizace, použiju to takto, protože už v té době tedy vznikl nějaký magnetický proužek, zavedl se možnost použití pinu, protože do té doby skutečně všechno bylo na podpis, pouze na podpis, a víte, jak je jednoduché naznačit podpis. Objevily se první bankomaty skutečně až v této době a už vznikly čepy, byť se neobjevily jako pravidelný nástroj, skutečně teprve v 70. letech minulého století došlo k tomu rozvoji platebních karet. Bez nich si mnozí asi dneska nedovedeme představit, jak bychom fungovali, i když ty nástroje online bankingu, m-bankingu, e-bankingu, nazvěme to, jak chceme, tak jsou nejrůznější, ale ta platba prostě platební kartou, ať už debetní nebo kreditní, tak je dneska nejrozšířenějším typem platby u nás. Je to zajímavé, jak se to různě vyvíjí, protože třeba placení po internetu, asi mezi vámi už je méně takových, kdo tomu vysloveně nedůvěřují. Je tady někdo, kdo to vůbec nepoužívá? No, tak. Kdybych tady byla moje generace a zeptal jsem se, tak se vsaďte, že půlka lidí zdvihne ruku. Přestože má internet, věří kde čemu, ale tomuhle ne. Takhle. Když to vezmu ze svého hlediska, právě protože vím, co se zatím děje, platbu přes internet použiju, ale že bych dal někomu jenom číslo své karty, aby jako to nějak mohl použít, sorry, to nedám. Sice vím, že jsem nějakým způsobem zákonem o platebním styku chráněn, že bez použití PINu do ekvivalentu 150 eur do nahlášení a i před nahlášením já kryju náklady jenom do 150 eur a ekvivalentu v domácí měně. Nicméně prostě nejsem ochoten podstupovat ani toto riziko, čili říkám, přes portál, zabezpečený portál banky či providera, který nějak se obrátí a přes moji banku, nemám vůbec žádný problém, ale kartu nedám, jenom číslo a nějaký takovej ten z druhé strany, tři číslička, nedám. Je zajímavé, že se přesto, že mnozí máte různé chytré telefony, mně se ten výraz moc nelíbí, ale dobře, snaha o překládání, kde čeho tady asi bude stále, tak m-banking, jako mobile banking a mobilní placení, přestože to různé systémy umožňují, tak rozvinutý není. Za to však u platebních karet, které vypadají jako, že už jsou dneska zastaralé, tak ona near field communication, možnost, že jenom přiložíte kartu, tak se v této zemi rozvinula tak, že co do nárůstu plateb poslední dva roky vedem v celé Evropě. Byli jste v tomto nebo minulém roce třeba v Itálii nebo v tom Německu a pokusili jste se platit bezkontaktně? Oni to neumějí. Oni na to ty přístroječky nemají. Jsem říkal už několikrát, že ale tady jsme trošku vynet, ale i ekonomům jsem nějakým říkal, že by mě to zajímalo, cože je toho důvodem. Slyšel jsem takové různé hodnocení, jako že Češi jsou hračičkové, takže tohle se jim líbí, že je to takový sexy, jako že zaplatíte a ono to hned funguje. Jo? Já nevím, mě to teda sexy zrovna nepřijde, ale dobře. Měl to ohromný vliv na počty transakcí, které jsou v této zemi provedeny kartami bezhotovostně. Skutečně to stouplo každý rok o 30% a mělo to ohromný vliv na snížení průměrné částky. Protože dřív, jaksi před těma dvěma, třemi lety,
mnozí obchodníci, jako když jste chtěli platit méně než 200 kartou, tak říkali, že to je strašně malá částka, to my nepřijímáme a to. Mimochodem, nic je k tomu neopravňuje, žádná pravidla, nic takového nikdy neexistovalo, to si vymýšleli. S tím, že ovšem, já myslím, že to, co je na tom to přitažlivé, bych se vyhnul tomu nesmyslnému pojmenování, tak je to, že to krátkou dobu trvá, protože skutečně ta daná transakce, když ten obchodník, byť má nějaký ten supermarket, hypermarket, nebo jak se jim říká, byť má trvalé připojení a není to žádná vytáčená komunikace a jeho komunikace s tou bankou je šup-šup, tak v tomhle případě ta komunikace ani neproběhne, dokud platí to do těch 500 korun, a ona proběhne až tehdy, když je tam první transakce, která je s tím PINem a k tomu se to připojí. Čili zúčtování je ten samý den a všechno je v pořádku, ale trvá to kratší dobu a to je myslím na tom, že jako i ti obchodníci se tomu přestali bránit a tohle se projevilo. Jo. Tady jsem říkal na začátku, jestli víte, co se děje. Víte, co se děje, když dáte platbu kartou? Tady jsou už vyjmenovaní všichni ti, kdo jsou do toho nějakým způsobem zapojeni, protože je to minimálně nebo maximálně, jak se to vezme, že těch poskytovatelů komunikačních služeb, kteří jsou tady jako sedmička, může být víc. Tolikhle subjektů, protože skutečně musí nějakým způsobem dojít k tomu kontaktu mezi obchodníkem a vámi, to je ten první moment, ale mezi vašimi bankami ta platba je autorizována, ať už autorizačním centrem nebo tou danou bankou. No některé to skutečně to autorizační centrum, když nemá ten zůstatek, tak to pošle do informačního systému té banky a ta zase jemu odpoví. Tak skutečně je to takto komplikované. Probíhá tam i nějaká ta platba mezi přes ten certis, jak jsem říkal, sesumovaná, ale probíhá. A jsou do toho samozřejmě zapojeny i ty komunikační telekomunikační společnosti, protože všechno to probíhá elektronicky a zajímavé, záleží na tom, jakého komunikátora má ten váš obchodník, jakého má vaše banka, jaká má banka toho komunikátora, toho obchodníka, čili je to poměrně komplikovaná záležitost, nicméně takovýchto transakcí skutečně proběhne v této republice kolem 1 000 000 denně. Hotovost. Celou dobu jsem mluvil o bezhotovosti, protože jsem byl vyzýván, abych se zabýval i to, že tedy informační technologie, nechci vás strašit, nebudu mluvit o historii peněz, protože ona je trochu delší než u těch bezhotovostních peněz. Dostali bychom se skutečně až do nějakého Babylonu a Číny a já nevím, starověké Číny a tak, protože skutečně nálezy mincí, aby už jsme hovořili o penězích, jsou skutečně mnoho set či tisíc let před naším letopočtem a pravidla pro hrazení fyzických peněz, půjčování a navracení, tak mimochodem už jsou v Chamurapiho zákoníku 1800 před naším letopočtem a takový. Ale mluvme o tom, jaká je současnost a já si troufnu tvrdit, že v případě, že by moderní technologie a IT komunikace a počítače neexistovaly, tak vám za chvíli ty hotové peníze dojdou, nebudete je mít, centrální banka je nebude schopná vyrobit, nikdo je nebude schopný přepočítat a zkontrolovat, protože toto všechno se dneska děje prostřednictvím výpočetní techniky. A zmíním jenom, že přes rozvoj toho bezhotovostního placení, protože když ten systém začínal, ten certis, když začínal, a pozor, v Československu, čili i se všemi slovenskými bankami, tak v něm dennodenně probíhalo kolem 200 tisíc položek. Tady to vidíte, 200-250. A momentálně je to 2 300 000 každý den v průměru. Zmiňoval jsem kapacitu 8 milionů za den. Ono už máme 14, takže podle mě 12 v listopadu bylo zatím dosaženo nejvyššího čísla za jeden jediný den, kdy den předtím měly dvě velké banky problém, takže data nebyly schopny dodat v plném šíři.
ten systém zpracoval 5,5 milionu transakcí za jeden den. Toto jsou průměrná čísla. Zmiňoval jsem i to, kolik tím systémem projde peněz každý den. Je vidět, jak po roce 2008 byla ta krize nějaká, teda pořád nějak se s ní ti ekonomové potýkají. Je vidět, že už v loňském roce a v letošním ten nárůst pokračuje dál, že stouply aktivity všech nás a všech subjektů, které se nějakými převody zabývají. Takže ten počet stoupnul značně, ten objem peněz stoupnul značně za minulý rok. Momentálně se skutečně pohybuje kolem těch 750 miliard za jeden den. Když to srovnáte například, teď se diskutuje o rozpočtu na příští rok, který má být nějaký 1,1 bilionu, znamená, že tento systém v podstatě každýho 1,5 dne zpracuje objem, který normálně je celostátní rozpočet za celý rok. Z čehož plyne, jak ten systém musí být zabezpečený, ale ujišťuju, že je. Že je vlastně na čtyřech místech nějakým způsobem zaznamenáno, co se v něm průběžně děje a každé z těch míst je schopné plně převzít provoz celého toho systému. Tady jsem vybral schválně statistiku oběživa. Sebral jsem si tím jednu otázku, jestli máte představu, kolik máte mít, protože mluvím furt o průměrech, kolik máte mít průměru v kapse nebo doma pod polštářem. Mezi námi lidmi této republiky je 450 miliard korun. Je nás zhruba 10 milionů. Jemným podělením docházíme k částce 45 tisíc korun. Máte doma hotovosti 45 tisíc korun? Já mám teda čtyřčlenou rodinu, to znamená, že bychom měli mít 180 tisíc doma hotovosti, to nemám. Nevím, kde ty peníze jsou, ten nárůst je trvalý. Vidíte tady jeden zajímavý skok, který se posléze ale zase dorovnal. Ten zub je právě konec roku 2008, kdy začala ona finanční krize, kdy mnozí obchodníci a jiní finančníci se báli, že by mohli přijít o své vklady, nebo že bude krize i tady silná, i vybrali během 2 týdnů z bank, ale musela to dodat do bank komerčních. Centrální banka vybrali během 2 týdnů 32 miliard korun. Tím objem stoupnul tak, jak je tady vidět, aby se posléze snížil a posléze se vrátil na tu nárůstovou křivku, která je nějakých průměrných 7% každý rok od vzniku této republiky. Je to poměrně vysoké číslo. Nikdo mi ho zatím nikdy nebyl schopný vysvětlit, já ho neumím vysvětlit, protože vedle toho, že roste ten počet těch bezhotovostních plateb, že se snížil počet bank, protože čím víc bank, tím je víc těch kontaktů mezi nimi, no, mezi jejich klienty, tak narůstá jak objem hotovosti, tak objem toho bezhotovostního placení. Také se zmíním krátce, už se blížíme ke konci, se zmíním, že i samozřejmě zákon o oběhu bankovek a mincí určuje základní pravidla pro to, co smíte a nesmíte. Jestli vám někdo může odmítnout nějakou bankovku? Může odmítnout přijmout bankovku? Nemůže, pokud je pravá. Ano, to jsem neřekl. Musíme podmínky. Pokud není poškozená, to ten zákon určuje, může vám někdo odmítnout pravou, nepoškozenou minci? Může. Ale... Jako i přetrženou ode mě musí vzít bankovku. Ne. Ne. U těch mincí je to jinak. Je tam omezen počet těch mincí. 50 mincí. Čili když byste chtěli platit 100 korun, ale chtěli je zaplatit v korunách, obchodník to může odmítnout. Může to přijmout, ale může to odmítnout. Na to poškození a jak jsou bankovky nahrazovány, a to jsou v tomto zákonu skutečně pravidla, protože se dostáváme trošku abych ukončil, tak těch, jak je natržený růžek a jak do centimetru, a to je tam poměrně hodně popsaný, anebo nahlédněte skutečně na webové stránky České národní banky, kde jsou i příklady. Je tam bankovky a mince, je tam
Lišta, a kde jsou i příklady, a kde jsou mimochodem i docela pěkný aplikace pro nějaký iPady a tak, jak poznat, která bankovka je pravá, jaké jsou na nich ochranné prvky, a to je to, o čem jsem tady zmiňoval, že například bez výpočetní techniky dneska bankovku ani nevyrobíte, ani nezadáte, protože kromě toho, že má nějaký návrh od pana Oldřicha Kulhánka, který bohužel v loni umřel, že tam proběhly nějaké rytecké práce a že je to plno manuální a takové té kreativní práce, tak je tam plno ochranných prvků. Některé z nich jsou určeny pro nás jako běžné smrtelníky, takže jsou vidět očima rozeznatelné. Některé jsou pro ty obchodníky, že vám občas prosvěcují tu bankovku, jestli ona svítí v nějakým ultrafialovým záření. Mimochodem, ona taky svítit nemusí a přesto je pravá. To je totiž záleží na tom, jak často tu bankovku někdo podrobil tomu fialovému nebo ultrafialovému záření, protože ona to vydrží tak 50x, 100x víc ne a přestane svítit. Ale oni můžou odevzdat té bance nebo systémy bank i komerčních, to rozeznají a taková bankovka je stažena z oběhu a je nahrazena v plné šíři. Na rozdíl od toho, že když je ta bankovka nějakým způsobem poničená úmyslně, tak vám ji nikdo nenahradí. Když zjistíte, že máte padělek, tak vám ho taky nikdo nenahradí. A pozor, pokusíte-li se, víte-li to a pokusíte-li se uvést ho znovu do oběhu, jste to vy, kdo je za to stíhán a můžete být zavřený. Ony některé ty prvky obsahují už i papíry, z kterých se ta bankovka vyrábí. Všechny papíry, veškerý papír, já říkám papír, ale on je to z 90%, je to bavlna, se nevyrábí dokonce v žádné papírně v České republice. Veškerý papír, který je na našich bankovkách, je vyrobený v Německu, v Bavorsku. Tisk obsahuje další prvky a některé z nich nejsou viditelné a jsou určeny jenom pro optické zpracování prostřednictvím strojů. A ty stroje jsou na jednu stranu mechanické, že žužlají ty bankovky. Často uvidíte v televizi záběry, jak tedy prochází nějaká kontrola. Ten stroj je sice mechanický, ale veškeré zpracování je vlastně výpočetní technika, jsou zatím nějaké senzory, které snímají, co ten papír obsahuje a co neobsahuje. Kdo je zapojen do peněžního oběhu, což je ten pojem celou dobu, o kterém mluvím, my všichni samozřejmě, ale primárně centrální banka, která ty peníze zajišťuje. Je zajímavé, že peníze, to je takové z právního hlediska, peníze, které jsou v trezorech centrální banky, tak jsou pěknými barevnými papírky, na které se můžete dívat, ale peníze to nejsou. Prostě dokud to neopustí trezor centrální banky, není to v oběhu, jsou to papírky, které mají cenu toho papíru a té bankovky. Mimochodem, máte představu, co stojí výroba takové bankovky jedné? Typněte si. Ne, koruny. Koruny, zhruba 2 koruny, průměr mají oko 2,50 podle toho. Čím nižší nominál, tím je to levnější. Ona nejenom, že je tam víc papíru, ale ty vyšší nominály tisícové jsou lépe zabezpečeny, mají víc těch technických prvků. Jsou do toho zapojeny komerční banky, jsou do toho zapojeny takové ty G4S, vidíte, Phoenix a to, přepravní agentury. A všichni s tím mají náklady, a ne malé, protože ty peníze furt musí někdo přepočítávat, protože je někomu dává. A to je veliká nevýhoda proti těm bezhotovostním, které si spočítají ty počítače. Už se to přehodilo. Čili vliv technologií, už jsem to tady zmínil v podstatě několikrát, i to, že si ty komerční banky a ty agentury předávají informace o tom, já vám vezu tolik a tolik peněz, já si objednávám u centrální banky nějaký objem peněz a mimochodem banky ukládají přes noc hotové peníze a zase si v jiných lokalitách a v jiných třeba nominálech z centrální banky peníze odvážejí.
denně se to týká 2,5 miliard, průměr zase 2,5 miliard korun. Když se začneme blížit k Vánocům, tak to klidně může být 10 miliard za den. Tak všechno toto dneska probíhá elektronicky a bez výpočetní techniky se neobejdete. Stejně tak jako všechny ty bankomaty jsou dneska vlastně připojeny v síti. Mnohé z nich mají v sobě jenom mobilní telefon, SIM kartu a hlásí sami o sobě, že už v nich není dost peněz a proto je nutné je doplnit. Všechno tohleto by nefungovalo, kdyby nebylo výpočetní techniky a nebylo možné to zúčtovat. No a teď už tady jenom zmíním, že z toho, co všeho jsem řekl, je, že by bylo zájmem všech těch bank a všech těch, kdo se tím zabývají, víc podpořit tu bezhotovost, protože ta hotovost, ač je pěkná, anonymní, kolega už tam není, anonymní, přijímá ji každý, tak je s ní daleko víc práce, než s těmi technologiemi, které existují. Když už existují, tak je jedno, jestli tam proběhne 10 tisíc nebo 10 milionů, no to už ne, dobře, 100 tisíc transakcí, to už je jedno. 10 milionů by se tam musela nějaká kapacita přidat. A že by i stát měl podpořit, a také to proklamuje, ale zatím musím říct, že spíš proklamuje, protože tady zakončím takovou, že alespoň to tvrdí. Když chcete zaplatit daně, a měli bychom platit daně, tak sice existuje i zákon o omezení plateb v hotovosti, který v současné době říká, že platíte-li víc než 350 tisíc, ne, že bych vám přál platit daní víc než 350 tisíc, že máte všecko platit bezhotovostně. Za to v tom zákoně je výjimka, že když platíte daně, hlavně, že je zaplatíte klidně v hotovosti. Takže i stát proklamuje, že toto by se mělo změnit a ta podpora toho bezhotovostního placení a elektronického, které zanechává za sebou tu stopu, kterou by ten stát mohl využívat, tak ta by tady měla být a je. Já vám děkuju za pozornost. Je to tak, že ano, obchodník platí bance. Já tady mimochodem ještě teda posunu jeden, já jsem ho vynechal, ale ono jsou některé, tady, to jsem ano. Obchodník platí bance podle toho, kolik těch transakcí má a v jakém objemu, tedy jak aktivní je, tak platí zhruba 1 až 3, a to je spíš takový ty opravdu malý, až 3% z té transakce. Zeptám se, myslíte si, že nemá tento náklad do toho svého po produktu započítán? Má. Ujišťuji vás, má. Je připraven na to, že ze všeho by platil. Má to zjištěný kolik. Čili on na tom, jako vlastně na vás ten obchodník chce víc vydělat, protože on tu marži si chce ještě zvýšit proti tomu, co má, když se to platí bezhotovostně. Je ale fakt, že prostě i u těch obchodníků, kteří nemají ty karty, jak jsem tady o těch vesničkách mluvila, to, tak tady zmiňuju některé věci, je furt dojem, že je to jako strašně nákladná záležitost. U nich by to dobře mohlo mít, protože ty marže v těch místních konzumech, a to mají malé, my jednáme, jako tlačíme banky jako z asociačního hlediska, aby tyto náklady, nebo to, co je s tím spojeno, snižovaly, nebo to, co chtějí vybírat. Je fakt, že na druhou stranu banky značně snížily, protože pronájem toho terminálku v minulých letech byl skutečně tisícový za měsíc, momentálně je to nějaký 200. Vy si navíc můžete jako ten obchodník ten terminál sám koupit. Když je to ten, který je připojený k telefonu, jako na pevnou linku, tak to stojí asi 100 dolarů, takže 2000. Když je to ten s tou SIM kartou, tak stojí asi 150 korun a můžete s ním chodit, kde chcete, pokud tam teda je signál. To je podmínka. A je jenom na tom, abyste od té banky, což banka dává, měl tu aplikacičku, která komunikuje zrovna s tou vaší bankou. Čili to je jedna překážka, druhá,
že říkají, že to nebudou zavádět v těch malých místech, protože jako lidi má málo tu kartu, že ty místní to nemají. Já nevím, jestli znáte někoho, jo, jsou tací i ve státní správě, kde jsou platění v hotovosti, to je zajímavé. Ministerstvo financí třeba, polovička zaměstnanců bere plat v hotovosti, nekecám. Je to někdy náročný. Takže jako je málo těch karet. Já jsem se díval na statistiku poměrně nedávno, skutečně polovička roku 2014 v této republice je vydáno 10,6 milionů karet. Účet má kde kdo těch účtů je také téměř 10 milionů. Takže já si myslím, že je to jako, ano, chápu. Zaprvé říkám, ten obchodník to tam má promítnuto, on na tom víc vydělá. A ta snaha o to, aby to bylo jako, se vrátím k tomu výrazu, víc sexy, tak ta tady je. Já doufám, že se to sníží. No, není to, nemusí to být tak úplně pravda. Takhle, jako nemusí proběhnout, není nikde napsáno, že by platby denominované v jiných měnách musely proběhnout v dané lokalitě. Například, v této zemi, když jsem hovořil o platbách eurech, tak když vezmete statistiku, kolik plateb je hrazeno v eurech, tak 10% z nich probíhá mezi dvěma bankami v této republice. Protože velké korporace, jako třeba Škoda, platí svým subdodavatelům v eurech. A neznamená to, že ta eura musí nutně proběhnout v Německu. Když si ty banky vedou nějaký vzájemný účet a jsou schopny obchodovat na lokálním trhu v té jiné měně. Je fakt, že jde-li o větší obchod a jde-li o garanci toho obchodu a to takto probíhá v té dané zemi. Ale že by existoval takhle, je snaha Evropské komise, aby i platby, které vycházejí z Unie a tu druhou nohu, jak se tomu fakt v angličtině tam second leg, a říkají tomu one leg transactions, ty, co mají tu, jako tu iniciativu nebo toho příjemce v Unii, ale týkají se tak, aby měli také nějaké unifikované postupy, ale je to daleko horší, protože dobře, když mluvíme o Spojených státech, tak se dá hovořit o nějakých pravidlech, ale pak máte mnoho měn, které proti tomu dolaru můžeme brát za víc obskurní. A je tady ten problém, že kde máte nějakou autoritu, která by řekla dolary ano a jeny ne, nebo abych použil nějakou známou měnu, v Kazachstánu mají tenge. Tak bude mě přijímat a bude to pro ně platit, nebo jak to bude. Jo? Čili spíše problém tohoto typu. Technicky si myslím, že dneska problém není. Tam je problém spíš toho, že když je to v jiné lokalitě, tak těch trhů, toho otevření, kdy na jedné straně fungujete z jeny, když jsem zmínil nějaký východní, na druhé straně s Amerikou a jedno je o 8 hodin napřed a druhý je o 6 hodin pozadu. A vy chcete třeba udělat obchod mezi nimi tady v Čechách. Nebo na Moravě, pardon. Buďme rádi, že něco máme. No ne, já si myslím, že ano. Já si myslím, že ano, protože minimálně momentálně nám to dává určitý prostor pro některé věci, ať už v makroekonomice, anebo v těchto technologiích řešit s odstupem, protože když vím například, že jednoho dne budeme zavádět něco, čemu se říká SEPA a nějaké standardy, tak když už na něco saháme tady v domácím platebním styku, tak se to dělá tak, aby už to jako bylo připravené pro nějaké budoucí,
budoucí kroky a dá se to dělat postupně, protože vás mohu ujistit, že ty investice, které momentálně dělali na západ od nás, tak byly 100 milionový, ale v eurech. A já osobně si myslím, že to žádný moc kredit nepřineslo, protože neznám mnoho lidí, kromě těch, kteří třeba žijí v jedné zemi a pracují v druhé zemi, takže by přestože k tomu nic nebrání, takže by si, když už jsem použil obě dvě ty od toho F, že by si Finn schválně otvíral účet ve Francii, protože oni mu nabízejí lepší služby. Je to možný, ale já znám dost Finů, ale nikoho, kdo by měl účet ve Francii. Takže já si myslím, že to výhoda je. Děkuji za otázky a za přednášku. Děkuji.